ahoj. Já jsem Jinda. Pracuji v Meteopressu, kde vyvíjím meteorologické radary. To je takovéhle zařízení s takovou velkou anténou, která se různě namíří někam na oblohu. Vyšle elektromagnetický signál a poslouchá, co se odrazí. Typicky to používáme na měření srážek, takže když se to odrazí od nějakých srážek, tak je potom nakreslíme na mapu. Předtím jsem vystudoval MatFIS, informatiku, jako asi skoro všichni tady z organizátorů. A dělal jsem Linuxové sysadmina. A dneska vám budu povídat ne teda o radarech, ale o tom, jak funguje předpovídání počasí. Takže dneska se počasí předpovídá automatizovaně, samozřejmě může to mít meteorologa, který se koukne na mapu nějakých naměřených nebo na nějaké naměřené hodnoty a jeho neuronová síť v hlavě určí, jaké bude počasí zítra, ale počítačově se to předpovídá pomocí takzvaného numerického modelu, Numerical Weather Prediction. Numerický model je v podstatě takový fyzikální simulátor a funguje to tak, že ten prostor, ve kterém to počasí chcete předpovídat, což může být, což je takzvaná doména modelu, může to být buď globální, což je celá země koule, nebo regionální, to může být třeba Evropa nebo střední Evropa nebo něco takového, tak se rozdělí na kostičky, jak horizontálně a vertikálně, tak výškově, nebo na nějaké případně N stěny, nemusí to být nutně jako krychlová síť. A do těch každé té kostičce se zadají nějaké parametry typu teplota, vlhkost a tlak, který v ní je. A inicializuje se to aktuálním stavem počasí, který si nějakým způsobem naměříte. To potom probereme později, jak se to inicializuje. A potom pustíte fyzikální simulaci, která opravdu simuluje, že když fouká vítr, tak se posouvají hodnoty těch kostiček. Když svítí sluníčko, tak se teploty kostiček zvyšují. A ta simulace funguje, jestli znáte metodu konečných prvků, tak takovým způsobem ta simulace funguje. V podstatě to znamená, že máte nějaké časové kroky a v každém kroku aktualizujete stav těch kostiček. Hodnoty v těch kostičkách jsou, jak už jsem říkal, teplota, vlhkost vzduchu, směr a rychlost větru. A potom i různé takové jako neúplně zřejmé hodnoty, typu, jestli, když je v té kostičce hodně vlhkosti, tak jestli už to skondenzoval do kapiček, nebo je to ještě jako neskondenzované. Nebo když už jsou tam ty kapičky, tak jestli ty kapičky už zmrzly, nebo jestli jsou ještě kapalné. Protože voda ve skutečnosti nemrzne při 0 stupních Celsia, ale musí se ochladit na 0 stupňů nebo méně a ještě tam musí být nějaká jakoby kondenzační jádra nebo nějaké zárodky těch krystalů ledových. Potom ty kostičky, co jsou na povrchu, tak mají třeba jako parametr půdní vlhkost, protože zase z toho povrchu se může odpařovat nějaká voda a potom třeba dělá mraky. A potom věci, které jsou menší než ta buňka, protože ty kostičky, jak vidíte na tomhle obrázku, jsou relativně velké, tak třeba jako bouřkové mraky se jako vejdou do méně než jedné kostičky, tak by to tam pořádně nefungovalo a tornádo se taky třeba nevejde přes více kostiček, to byste museli mít hodně jemné to rozlišení, aby šlo modelovat třeba vývoj tornáda. Takže to jsou nějaké parametrizace a to je třeba číslo, které říká, jak moc je tam bouřky. Už to jako nesimuluje tu bouřku, jako jak v tom mraku dochází k tomu různému proudění, ale jenom to říká, kolik té bouřky tam je. Tak tomu se říká parametrizace. Další parametry, co do toho modelu vstupují, je takzvaný land use, neboli využití země, využití zemské plochy. Tady vidíte různé kategorie, co tam konkrétně třeba se používají. Město, pastvina, hromada typů lesů, jehličnatý, listnatý, tajga, já nevím co všechno, vodní plocha. To slouží k tomu, že když se probíhá ta fyzikální simulace, tak pokud svítí sluníčko na betonové parkoviště, tak ten vliv na ten vzduch je úplně jiný, než když svítí sluníčko do lesa. A potom tam je nadmořská výška, takže tady je třeba ukázka nějaké výškové mapy Evropy. Důležité je, že tady ty parametry nemusí být reálné, takže vy můžete dělat v úvozovkách předpovědi pro alternativní realitu, když vás třeba zajímá, jak by se ovlivnilo počasí, kdyby něco. Třeba kdyby se postavila velká přehrada, nebo kdyby se postavila elektrárna, která má ty chladící věže a z nich stoupá ta pára ochlazená. Nebo kdyby se vypustilo do atmosféry hodně oxidu uhličitého, což je to, co dělají klimatologické studie, na základě kterých se pak předpovídá, jak globální oteplování ovlivní zeměkouli. Takže můžete vytvářet i jakoby předpovědi pro hypotetické budoucí scénáře. Následně tu simulaci nějakým způsobem provozujete. Používá se
nějaký časový krok, který se nějakým způsobem určí. Řádově je to minuta nebo 10 sekund nebo něco takového. A v každém tom časovém kroku my uděláme to, že pro každou buňku v tom modelu se podíváme na její sousedy, nějakým způsobem aktualizujeme ty parametry té buňky na základě toho, jaké, co je v těch sousedech, v těch sousedních buňkách. Takže třeba pokud fouká vítr, tak co uděláte je, že část těch parametrů z těch sousedních buněk, které jsou jakoby proti směru větru, přesunete do té buňky, takže jakoby ten vítr ty parametry posouvá. Potom třeba pokud tam máte tu orografii, kde jsou ty různé hory, a teď tam máte ty buňky, která fouká vítr směrem, že jako narazí do těch hor, tak je potřeba nějak jako vyřešit, že třeba ten vítr jde nějak nahoru nebo do boku, nebo se nějak zarazí o ty hory. Potom třeba další věc, co se simuluje, je ohřívání povrchu. Takže se spočítá poloha slunce na obloze, aby se zjistilo, jestli vůbec jako je nad obzorem, nebo jestli je noc v tom daném time stepu, což je doslova jako čas, pro který se to počítá, jako reálný čas, jako ty hodiny na zdi, které ukazují. A ověří se, jestli na tou buňkou nejsou mraky, to znamená, jestli to sluneční záření dopadá na ten povrch. Pokud dopadá, tak to znamená, že svítí slunce, zvýší se teplota té buňky nad tím povrchem a potom víme, že teplý vzduch stoupá, takže pokud se ta teplota zvýšila nad nějakou mez, tak se zase nějak spočítá, že třeba ty buňky, že ta buňka bude stoupat a budou se nějak měnit parametry těch buňek nad touto buňkou. A spousta dalších fyzikálních procesů, déšť, odpořování, vody, tání sněhu, dokážete si asi představit. Potom inkrementujeme time step a celé to zase spočítáme znovu. A takhle jede ta simulace. Tady je takový historický obrázek, což teda nikdo zatím nikdo tehdy nerealizoval, byla to spíš taková jako fantazie, jak by to mohlo fungovat. Je to někdy z roku 1920, takže z doby, kdy ještě neexistovaly elektronické počítače. A funguje to tak, že on jakoby diskretizoval do těch kostiček tu zeměkouli a udělal tak jako vymyslel takovou jako halu, takovou kulatou halu, kde sedí lidé, to jsou jako galerie s lidmi, tam jsou jako lidé, každý člověk má jako papír, na tom papíru má napsané ty parametry a ta simulace se provozuje tak, že vždycky každý ten člověk se podívá, kam jako fouká vítr a nazdílí ten papír tomu člověku po směru větru například. A on si jako na svém papíru změní ty parametry a takhle funguje ta simulace. A tady uprostřed sedí dirigent, který svítí různě barevnými světly na různé části té zeměkoule a tím jako předává ty parametry. Tohle někdy v meziválečném období někdo ve Švýcarsku zkoušel. No. Hala lidí vybavených mechanickými počítacími stroji. Jo. A opravdu takhle provozovali nějaký numerický model počasí na švýcarském. Mělo to jediný problém. Předpověď na zítřek se počítala několik dní. Teď je potřeba vyřešit, jaký ten časový krok můžeme dělat. Tomu se říká kritéria stability toho modelu, nebo kritéria konvergence, aby ta simulace jakoby fungovala. Vlastně je to dilema mezi časovým krokem, velikostí buňky a rychlostí větru, který ten model dokáže vyjádřit, protože vzhledem k tomu, že se díváme vždycky jenom na okolí té buňky a naprogramovat to tak, aby se to dívalo na třeba všechny velké buňky v okolí, tak to by bylo velmi složité naprogramovat, fungovalo by to pomalu a podobně, tak vždycky se díváme jenom na bezprostřední okolí té buňky. Takže se nám nesmí stát, že během toho časového kroku ten vítr posune ty parametry o více než jednu tu buňku. Takže pokud máme třeba rozlišení 2 km a maximální rychlost větru, kterou dokážeme reprezentovat je 200 km v hodině, což ve vyšších vrstvách atmosféry je relativně běžné. Jakože na Zemi 200 km v hodině jako se v podstatě nevyskytuje, ale ve vyšších vrstvách atmosféry se běžně takovýto vítr vyskytuje, tak to znamená, že ten limit na ten time step je 36 sekund. Nesmí být delší, musí se každý 36 sekund vyhodnotit. A ještě se dá nahlédnout, že pokud ten časový krok bude takový, že se to úplně jako celé posune ty obsahy těch buněk, tak ta simulace nebude příliš kvalitní, nebude příliš odpovídat realitě. Takže my ten časový krok potřebujeme dělat několikanásobně kratší. Takže řádově třeba 10 sekund, 8 sekund nebo podobně. Pak ještě existuje optimalizace, která se jmenuje adaptivní time step, adaptivní časový krok. A ta funguje tak, že když se v tom modelu nic zajímavého neděje, tak se ty časové kroky dělají větší. A když se na nějakém místě děje něco zajímavého, tak se to rozlišení zjemní, aby se to dobře jako postihlo ten jev. Ale to je jako potom problematické, že vám předpověď počasí trvá různě dlouho podle toho, jaké zrovna je počasí. A někdy na tu předpověď máte tvrdou deadline, že třeba jde do tisku novin, nebo se vysílá v televizi, že jo, nějaké předpověď v televizi, tak tu předpověď musíte stihnout spočítat do nějakého okamžiku. Takže to potom je takové trochu hazardování, jestli se vám to vyplatí a jestli to bude fungovat. Takový back of the envelope počítání, jako vypočítání velmi jako nahrubo, kdybychom si jako chtěli představit, jakou to může mít výpočetní náročnost. Tak
kdybychom chtěli předpovídat počasí pro Českou republiku, což je nějakých 600x300 km s nějakým jako malým okolím. Typicky je potřeba něco jako 20 výškových hladin. Rozlišení bude 2 km a když si to vynásobíte, tak zjistíte, že máte 1 milion těch kostiček, 1 milion voxelů. Řádově v každém voxelu je něco jako 100 parametrů, to jsou ty různé teploty, vlhkosti, směry větru, svity slunce a nevím co všechno. A ten časový krok jsme si řekli, že bude potřeba 10 sekund. Předpověď na 2 dny, takže 2 dny děleno 10 sekund je 20 000 těch časových kroků. A pro ten update toho parametru můžeme odhadnout, že budeme potřebovat něco jako 10 operací. Podívat se na ty hodnoty těch okolních buněk a nějaké vynásobení, sečtení a aktualizaci hodnoty toho čísla. Tak když ty čísla všechno vynásobíme, milion těch kostiček krát 100 parametrů, krát 20 000 těch kroků té simulace, krát 10 operací na update parametru, tak nám vyjde, že potřebujeme něco jako 20 tera operací. Pokud máme procesor, který funguje na 2 GHz a řekneme, že jedna operace by se mohla stihnout za 1 tik hodin, to je samozřejmě složité, protože někdy procesor může vykonat více instrukcí současně, někdy zase na něco čeká, tak to znamená, že to, když to vydělíme, tak to je nějakých 10 000 sekund, to znamená 3 hodiny. Takže předpověď na 2 dny dopředu spočítáme za 3 hodiny, to je takové jako akorát rozumné. Samozřejmě můžete namítnout, že těch 2 GHz procesorů dneska máme hodně, protože máme vícejádrový počítač, máme nějaký třeba i cluster, ale zase tam je problém v tom, že to nefunguje tak úplně hezky, že by se v každém tiku ta aktualizace podařila každého toho parametru, protože ten model se nevejde do cache procesoru a vy, když procházíte ty kostičky, tak řešíte takové různé problémy, že to neustále jako vyčítáte z paměti, zapisujete do paměti, narazíte na propustnost té paměti a je to takové jako složité. Ale zhruba na nějakém takovém výkonnějším počítači dnešním, ale jako normálním, jako desktopu, třeba nějaký jako 16-jádrový Ryzen nebo tak, tak zhruba ta předpověď na ty 2 dny dopředu trvá pro Českou republiku nějaké ty 3 hodiny. Výpočetní složitost, to je, myslím, z toho jako informaticko-teoretického pohledu. Problém je totiž v tom, že to dvoukilometrové rozlišení, které jsme si vymysleli, nemusí podchytit různé osamocené kopce, úzká údolí, ve kterých se drží mlha a takovéhle různé jevy. Tak pokud budeme to rozlišení zvyšovat, tak samozřejmě, když budeme zvyšovat to rozlišení na povrchu, tak se to zvyšuje kvadraticky. To znamená, že když jako z 2 km uděláte, že jako do čtverečku 2x2 km se vejdou 4 čtverečky 1x1 km. Potom ale je problém v tom, že když tohle uděláte, tak ještě typicky potřebujete o něco jemnější ty výškové hladiny. To roste zhruba jako tak ne úplně lineárně, trošku méně než lineárně, řekněme třeba s odmocninou z N. A současně, jak jsem říkal, potřebujete jemnější ten časový krok, protože byste narazili na limit, že nedokážete reprezentovat dostatečně vysokou rychlost větru, takže to zase roste lineárně s rozlišením. Takže složitost jakoby zvyšování rozlišení je něco jako ON na třetí až ON na čtvrtou. To je jako docela strašné. To znamená, že když zvýšíte rozlišení na dvojnásobek, tak si musíte pořídit 16x větší počítač. Takže limit regionálních modelů dneska je řádově tak 1 až 2 km a limit globálních modelů je rozlišení něco jako 20 km a nic jakoby lepšího nejde upočítat ani na různých superpočítačích a podobně. Tak, asimilace dat. Jednak jsme na začátku říkali, že musíte nějakým způsobem získat ten počáteční stav, co nastavit do těch kostiček, abyste mohli začít provozovat tu simulaci. Tak to samozřejmě získáte z různých teploměrů, z radarů, které vám řeknou, kde zrovna jako prší, ze satelitů, které vám řeknou oblačnost, z meteorologických balónů, které vám řeknou průřez atmosférou. Tímhle samozřejmě nedokážete nastavit ty kostičky všechny, protože ty teploměry jsou jenom jako bodové měření a co je mezi tím, byste museli nějakým způsobem interpolovat. A další taková věc je, jak držet model v souladu s realitou. Protože vy ten model, jako víte samozřejmě, že předpověď nevyjde nikdy úplně stoprocentně, takže vy ten model nějakým způsobem nainicializujete. Předpokládejme, že se vám to nějak podařilo teda dokonale nainicializovat. Potom jako evolvujete stav toho modelu a spočítáte stav třeba, jak to bude vypadat za 3 dny. Potom jako 3 dny počkáte a podíváte se, že model vám řekl, že bude 10 stupňů Celsia a podíváte se ven na teploměr a ono tam je 12 stupňů Celsia. A teď vy bohužel jako nemůžete jenom jako v tom modelu najít tu jednu buňku, která odpovídá té lokalitě toho vašeho teploměru a tam tu teplotu zvednout, protože tím vytvoříte strašlivou lokální diskontinuitu. Vlastně jakoby vytvoříte jednu buňku, která je výrazně třeba teplejší než ty okolní buňky, takže by ten vzduch začal velmi rychle stoupat a třeba by to vytvořilo nějakou jako falešnou bouřku, která jako nevznikne ve skutečnosti. Takže se to musí jako
aktualizovat nějak jako opatrně. Tomu se říká 3D a 4D asimilace a nudging. A je to takový způsob, že vy ten model jako provozujete a snažíte se vždycky jenom jako mírně aktualizovat, mírně jakoby měnit ty údaje, ty teploty a ty další parametry, aby to jako více odpovídalo realitě. A to 4D, tomu se říká tak, že ty fyzikální procesy v tom modelu jsou většinou vratné, takže ten model může běžet dopředu i pozpátku. Takže se může dělat to, že třeba změříte tu teplotu a potom jakoby tím modelem simulujete dopředu, dozadu, přejíždíte jakoby v čase přes to místo a vždycky jako trošku víc upravíte ty teploty a ty další parametry, aby byly blíž té realitě. A on ten model postupně to do sebe absorbuje a potom zase odpovídá realitě. Takže dneska v podstatě to funguje tak, že kdysi dávno někdo vygeneroval model atmosféry, kde nějakým způsobem nainterpoloval ty teploty a nějak zařídil, aby to fungovalo. A to se od té doby pořád používá a jenom se to vždycky jako updatene těma aktuálníma měřeníma. A s tím souvisí něco, čemu se říká model spin-up time. To znamená, že když vy uděláte tadyhleto, tu aktualizaci modelu pomocí těch současných měření a potom ten model pustíte, tak nějakou chvíli trvá, než se všechny ty teploty vyrovnají, než tam dojde k vyrovnání těch různých jako divných diskontinuit, které tam vznikly tím, že jste tam ty parametry třeba nenastavili úplně dokonale. A typicky to funguje tak, že první 2 až 3 hodiny té předpovědi nejsou úplně kvalitní, protože ten model má v sobě nějaké diskontinuity a dějou se tam nějaké jako divné věci. A až potom jako se to stane, že se to tak nějak celé vyhladí a začne to jako předpovídat dobře. Takže model nejde použít úplně na předpověď třeba jenom o hodinu dopředu nebo tak. Řeší se to tak, že na vždycky první 3 hodiny toho dne vezmete třeba z včerejšího modelu ty data nebo tak. Využití modelu. Důležitá věc tady toho je, že já jsem to v podstatě tak jako popsal, že ten model vám dá počasí i tam, kde nebylo naměřeno. A ono to jako víceméně skonverguje do nějakého jako vhodného stavu, že pak máte i třeba počasí v nějaké vysoké výšce nad oceánem. A když jakoby dobře děláte ty aktualizace těch parametrů a celé to nějak jako dobře funguje, tak potom můžete mít data o tom, jaké počasí třeba je teď, nebo jaké počasí bude v nejbližší době, i v místech, kde to počasí nikdo neměřil. Protože tím, že se tam různě přesouvají ty masy toho vzduchu a různě se tam jakoby takhle dělají teploty, tak se to postupně dokonverguje do správného stavu i v místech, kde jste to počasí nenaměřili. To se hodí třeba pro routování letadel, nebo pro modelování nějakého šíření znečištění, nebo pro modelování šíření jaderného spadu, nebo tak třeba. A potom se tím modely dají dělat historické reanalýzy. A ty reanalýzy, to je zase, když vás zajímá, jaké bylo počasí někde, a třeba zrovna v tom místě nebyla meteostanice, tak se podíváte do reanalýzy, a ty reanalýzy jsou kvalitnější než předpovědi, protože ta reanalýza bere i data z budoucnosti. Takže ten model třeba jede dopředu, potom se jako aktualizují ty data a pak zase jede dozadu a pak se vezmou ty data z toho už jako zpětného běhu. Takže máte relativně kvalitní data pro všechna místa na Zemi, historická, i v místech, kde třeba zrovna nebyla žádná meteostanice. Jedna taková populární reanalýza se jmenuje ERA 5 a oni publikují, nevím, někdy od 70. let, pomocí moderních technologií udělané reanalýzy historických událostí. Takže vzali nějaká data 50 let stará z nějakých meteostanic, nasypali je do modelu a publikují potom výstupy těch modelů. Showcase nějaké aplikace meteorologických modelů. Existuje třeba prediktor letu balónu meteorologického. To je taková, jednak to někteří nadšenci, třeba já jsem to dělával, že sbírám spadlé meteorologické balóny. Meteorologické balóny, to 3x denně v Praze na Libuši se vypustí balón, který má nějaké senzory na sobě. Ten balón vystoupá do 30 km vysoko, tam praskne a někam to spadne. A já tam potom jedu a tam ho najdu a dělám prostě takovéhle věci. Někdo dělá geocaching. Tak. A potřebuji samozřejmě dopředu, bych rád věděl, kam zhruba ten balón spadne, tak to se dělá tak, na to existuje tady software, je tady na GitHubu, můžete si ho i stáhnout, případně existuje nějaká online instance, která to počítá. Ta vezme právě data z meteorologického modelu, podívá se, jak tam jsou ty různé výškové vrstvy, teď v každé té výšce nějakým způsobem fouká vítr a
simuluje se, když letí ten balón skrz to, tak teď fouká vítr tak, tak se takhle posune, potom jako fouká vítr nějakým jiným směrem, tak se takhle posune, simuluje se, za jak dlouho vystoupá do té výšky, tam to praskne, pak to padá dolů, zase to jde nějak po větru, nakreslí to takovouhle čáru na mapu, kam to spadne. Potom existuje web Intersucho, který právě zase z meteorologických modelů bere informace o vlhkosti půdy, což je zase věc, která by se relativně obtížně dělala, protože stanic, které měří vlhkost půdy, je v České republice relativně málo, já nevím, jestli desítky, maximálně nižší stovky, a když chcete nakreslit takovou tu mapu pro celou republiku, tak byste to mohli zkusit nějak jako interpolovat, ale hezčí je mít to z toho modelu, takže měří takhle, ukazuje takhle vlhkost půdy. A potom samozřejmě windy.com, možná jako někteří znáte, to je takový web, který vám zobrazí takové jako hezké vizualizace předpovědi o počasí. A windy není předpověď. To se jako, já to neříkám, že to je něco jako špatného, že oni nejsou předpověď, ale je potřeba jako vědět, jak to funguje. Takže windy není předpověď, to je pouze zobrazovátko různých meteorologických modelů. Tam právě vpravo dole máte takové přepínátko a to jsou názvy různých modelů, to pak bude ještě na dalším slajdu a můžete si přepnout různé modely a ono vám to zobrazuje teploty a rychlosti větru a déšť a já nevím, co všechno dalšího. Jaké modely existují? Globální modely je, existuje model GFS, to počítá americká NOAA, americká meteorologická organizace, a ten je takový ten go-to model, když chcete nějakou předpověď počasí, tak pravděpodobně použijete GFS. Publikují to volně na internetu, existuje spousta knihoven, které ta data umí načítat a můžete si z toho číst ta data a máte potom předpověď, můžete si s tím hrát. Pak existuje model ECMWF, to je evropský model, pak existuje model ICON a pak existuje model ARPEGE, což počítají Francouzi a ten se používá pro vstup do modelu Aladdin. A potom existují regionální modely, tak pro Česko třeba existuje model Aladdin, to asi znáte, to počítá Český hydrometeorologický ústav. A potom existuje FlyMet, což je nějaká předpověď pro letce, to dělá kolega z práce. A tam na tom FlyMetu jsou nějaké jako výstupy, které zajímají piloty, z nějaké prostě meteorologické informace z toho modelu, které zajímají piloty. Kdybyste si chtěli počítat vlastní model, regionální typicky, tak jak se to dělá? Stáhnete si software WRF, což je open source software napsaný ve Fortranu, který si můžete spustit, ale to je opravdu jenom jakoby ten fyzikální simulátor. Takže to je program, který očekává, že z disku nasaje opravdu jako krychle floutů, potom to nějak masíruje v paměti, a potom zase jako vypíše na disk jako další krychle floutů, které odpovídají tomu, jak bude to počasí vypadat třeba za den. A protože tohle je velmi složité nasetupovat a správně to provozovat, tak existuje sada skriptů, která se jmenuje UEMS a nejde to vůbec vygooglit, tak tady jsem vám dal odkaz a tím jsem vám ušetřil týden trápení, až se bude snažit to sadit VRF, což jsou perlové skripty, které dělají to, jak zařídit ty krychle floutů, aby jako k tomu člověk měl nějaké jako interface uchopitelný. A pak se to provozuje typicky tak, že si stáhnete aktuální GFS nebo ICON nebo nějaký z těch jiných globálních modelů, což jsou globální modely, které ale mají špatné rozlišení, řádově těch 20 km na buňku. Nainicializujete si vlastní model regionální s nějakým jemnějším rozlišením, třeba ty 2 km na buňku. Do něj nasypete ty data a pak si pustíte tu fyzikální simulaci s tím větším rozlišením na tom svém území, které vás zajímá. Takže takhle se to dělá. Ensemble. Už ještě u té předpovědi, jo, výstupem toho modelu je nějaký stav počasí za 2 dny, za týden, něco takového, ale nás by ještě zajímalo třeba, jak přesná ta předpověď může být zrovna teď, nebo jestli se ta předpověď bude ještě měnit, nebo něco takového. Tak se dělá to, že si ten model spočítáte několikrát a na začátku vždycky změníte trošku ty vstupní teploty, ty vstupní parametry, nebo trošku změníte ty fyzikální rovnice, jak jsem říkal, že tam se simuluje třeba to sluneční záření, nebo nějaké ty kondenzace té vody, nebo něco takového, tak tam je jako více názorů, jak přesně to třeba může fungovat, tak ty parametry se mohou trošičku měnit. A spočítáte ten model třeba 10x s různými takovými nastaveními a podíváte se, jestli ty výsledky jsou stejné, nebo jestli jsou jako brutálně odlišné. Tomu se někdy říká také efekt motýlých křídel, že na jedné straně země koule mávne motýl křídly
a postupně, jak je to počasí takový jako nestabilní, složitý systém, tak na druhé straně země koule z toho je, za měsíc bude tornádo, nebo hurikán, nebo něco takového. Že jakoby malá změna, může se stát, že malinká změna těch parametrů ovlivní extrémně ten výsledek. Tak tady to nám umožňuje říkat, umožňuje jakoby zjistit, jestli aktuálně je to dobře stabilní a je pravděpodobné, že ta předpověď jde, anebo jestli z toho vychází úplně nějaké náhodné výsledky, aspoň můžeme říct, že bohužel teď neumíme počasí kvalitně předpovídat a jistota předpovědi je nízká. Nowcasting, další termín z předpovídání počasí. Ty modely skvěle fungují na takové ty velké objekty. Tlaková výše nad Azory. Tudu zjistit, kde jsou Azory. Předpověď na 1 až 14 dní. Takové to, jak tam... Takže když máte takovou tu mapu, třeba jako celé polokoule nebo Evropy nebo tak, a teď tam je ta výše a níže a teď se tam takhle různě otáčí a to, tak na to ty modely jsou úplně dokonalý. Na to tam je úplně jako skvělý. Ale když byste chtěli předpovídat na kratší dobu a nějaké dynamické jevy, třeba bouřky, tak ty se velmi těžko modelují dopředu. Protože to, jestli vznikne bouřka, je taková jako lokální záležitost, která se těžko dopředu odhaduje z toho stavu atmosféry. A až třeba jenom několik hodin dopředu to víte. A problém je v tom, že ten model má ten spin-up time, že vy nedokážete rychle do toho zadat nová měření, třeba teploměry, ty můžete vyčítat klidně každou sekundu, sice to asi nedává moc smysl, ale teploměry klidně můžete jako vyčítat každou sekundu. Snímek z radaru je každých třeba 5 minut, nebo něco takového, takže vy máte každých několik minut nové měření a do toho modelu to nedokážete zadat, když vás zajímá, jak bude za dalších 10 minut, protože než to do toho zadáte, než uděláte ten spin-up, tu 18 těch dat, tak to už je jako pozdě. Takže nowcasting je disciplína meteorologie, která říká, jak je teď, jaké počasí je teď. To je taky důležité, protože třeba ten radar nevidí všude. Máte meteorologický radar, který vám říká, jak kde prší a zrovna bohužel v nějakém směru je nějaký stožár nebo nějaká vysoká budova a za ní nevidíte. A nebo vám říká, jak bude až 5 hodin dopředu. Jo? Ty modely ty jsou dobré na takové ty předpovědi na zítra, na pozítří, za týden a nowcasting je na hodiny dopředu. A používají se k tomu úplně jiné přístupy než fyzikální model. Používají se typicky optické metody a potom různé neuronové sítě, které ale fungují zase na principu zpracování obrázků. Naivně třeba můžete koukat na ten obrázek z radaru, sledovat tam ty objekty, jak se různě ty srážkové útvary pohybují a odhadovat, jak to bude vypadat za hodinu. A lepší samozřejmě je, když kromě obrázku z radaru ještě do toho modelu dáte nějaká přídavná data, třeba i data z modelu, které řeknou, jaká zhruba je kde vlhkost a ten model potom podle toho může nějakým způsobem ten nowcasting podle toho může lépe modelovat ty srážky. Případně tam můžete dát data ze satelitu. Dneska taky máme snímek ze satelitu každých 10 minut třeba. Takže do toho nowcastingu, který se typicky přepočítává každých 10 minut, můžeme dát obrázek z radaru a obrázek ze satelitu. A nowcastuje se několik meteorologických jevů, nowcastuje se déšť. To je důležité, protože lidi třeba chtějí vědět, jestli mají jít ven a zmoknout, nebo jestli mají sebrat prádlo, že jo? Nowcastují se nebezpečné jevy, typicky třeba kroupy. My provozujeme službu Meteo Alert, kde klientům pojišťoven právě posíláme třeba půl hodiny předem, že přijde krupobytí, nebo že přijde nějaký takový další nebezpečný jev a že třeba mají přeparkovat auto, že nemají parkovat pod stromem, a pojišťovny potom z toho mají méně pojistných plnění a platí nám za to peníze. A nebo můžete nowcastovat satelit. Na satelitu typicky první nejvíc, co vidíte, je oblačnost. A to zase zajímá provozovatele solárních elektráren, provozovatele elektrické přenosové soustavy, protože je zajímá, když někde je oblačnost, tak samozřejmě najednou ty elektrárny méně fungují a oni podle toho mohou nějakým způsobem řídit spotřebu nebo spekulovat na energetické burze. Vyhodnocování předpovědí. Ukázal jsem vám nějaké způsoby, jak se předpovídá počasí, živým meteorologem, různými meteorologickými modely. A teď jak vyhodnotit, i mě se třeba lidi často ptají, jaká předpověď je nejlepší, podle čeho se mají řídit, a já jim říkám, já nevím. A to je jako pro firmu, která pracuje v počasí, je to i důležité biznesové rozhodnutí, protože se
šéf se vždycky jako ptá, jestli máme používat jako ten free globální model, třeba to GFS-ko, nebo si koupit nějaký, některé ty modely, co jsem tam ukazoval, jsou placené, nebo verze s vyšším rozlišením je placená. Jestli máme používat nowcasting nebo data z modelu, ten nowcasting nějakým způsobem trénujeme. Když je to třeba neuronová síť, tam je to úplně jasné, tam ona něco předpoví a teď vyděláte backpropagation, kde upravíte ty váhy té neuronové sítě, aby ta předpověď víc odpovídala, aby příště ta předpověď víc odpovídala realitě. Jestli tu předpověď má editovat živý meteorolog, nebo jestli to ten živý meteorolog spíš kazí. A jestli meteorolog třeba si má vybrat z 5 různých modelů a řekne, dneska je takové počasí, myslím si, že tento model bude kvalitnější než tento model. Samozřejmě zase meteorolog vyžaduje kancelář, musí se mu jako svítit, topit, počítače někde jako fungují sami a všechno to funguje automaticky. Takže to je jako taková velmi důležitá otázka. Ale to vyhodnocování je strašně složitý. Řeknete si třeba, bychom chtěli vyhodnotit teplotu, co může být jako jednoduššího, než porovnat dvě čísla. Tak by se mohlo třeba počítat absolutní odchylka, nebo mean square error, kvadratická chyba, nebo nějaké takové prostě hodnoty nad dvěmi čísly, že? Co může být jednoduššího. Ale teď nastane problém, že lidi strašně moc řeší, jestli je minus jeden stupeň nebo jeden stupeň, protože jim třeba namrznou silnice. Ale jestli je 13 stupňů nebo 15 stupňů, to je úplně každému jedno. Takže, a přitom odchylku to má stejnou. A tak je ještě problém, že my neporovnáváme dvě čísla, ale my porovnáváme dvě čísla v čase. Takže typický problém toho modelu je, že on předpovídá, jak různé studené fronty, teplé fronty přechází s těmi tlakovými výšemi, nížemi. A sekne se o to, že třeba ta studená fronta přijde o 3 hodiny později. Takže když si nakreslíte ty dvě křivky těch teplot, tak třeba model říká, že takhle přijde studená fronta. A ve skutečnosti ta teplota jako je takováhle. Jakoby velmi dobře to kopíruje ten vývoj, ale je to třeba o 3 hodiny později. Tak jak to chcete vyhodnocovat? Teď je ještě problém v tom, že často k tomu ani nemáte ta skutečná data. Teploměry přeměřují, srážkové radary nevidí za horizont, když prší v hodně nízkých vrstvách oblačnosti, tak to na radaru nevidíte, protože už je to za horizontem a vy tak nízko tím paprskem nedohlédnete. Takže ten model potom musíte na ta skutečná data nějakým způsobem naohýbat, aby to rozumně odpovídalo. A takové jevy jako kroupy se detekují velmi těžko, protože máte několik meteorologických pozorovatelen v České republice, kde vám řeknou, teď byly kroupy, ale kroupy jsou extrémně lokální jev a když v nějaké vesnici přejde prostě krupobytí, tak vám to nikdo neřekne. Takže my jsme třeba napsali scraper sociálních sítí, který na sociálních sítích vyhledává podle klíčových slov a podle obrázků, když lidé postují fotografie krup a z metadat těch obrázků zjišťuje, kdy a kde byly kroupy a podle toho potom vyhodnocujeme to varování. A teď je ještě další problém, že spotřebitelé té předpovědi jsou různí. Farmář, cyklista, důl, větrná elektrárna, pilot. Oni mají úplně jiné požadavky. Někoho zajímá teplota, někoho zajímá vítr, někoho zajímá, jak bude na povrchu, někoho zajímá, jak bude vysoko v atmosféře. Takže jedna z možností je vyrábět takzvané meteoindexy. Dobře se to demonstruje na takzvaném indexu schnutí prádla. Ten vám říká, že když já jsem spotřebitel té předpovědi, tak mě třeba zajímá, jestli mám vyprat prádlo teď nebo zítra, nebo jestli ho mám pověsit na balkon dovnitř, nebo ho můžu pověsit na dvůr. A nezajímá mě teplota, vítr a srážky, že bych si to musel sám interpretovat. Zajímá mě index schnutí prádla, číslo od 1 do 5, jak moc mám vyprat prádlo a pověsit teď nebo zítra. Tak takový je index. Pak ještě při tom předpovídání, třeba false positives a false negative mají různou cenu. Když třeba nepředpovíte, když je krupobytí a vy jste to nepředpověděli, tak to samozřejmě způsobí nějaké škody. Ale současně, když budete předpovídat krupobytí, které pak nenastane, tak když těm lidem to varování, ten meteo alert pošlete 3x a ta krupobytí nenastane, tak po 4. už to budou ignorovat. Takže už nikdy jako na vás nezareagují a nepřeparkují to auto a zase bude poškozené těma kroupama. Takže false positive a false negative mají různé ceny, což zase musí do toho vyhodnocování nějakým způsobem vstoupit. A to je velmi složité zjistit a je to takové občas věštění, jaké hodnoty tam nastavit, aby to správně, aby to dávalo rozumné výsledky, nebo aby to vyšlo správně tak, jak zrovna ty chceme prezentovat klientovi. Že? Tak typicky jsou na to různé metodiky, existují i různé mezinárodně uznávané metodiky. Funguje to typicky jako nějaký bodový systém,
kde je napsáno, pokud teplota byla taková a vy jste předpověděli takovou, dostáváte jeden bod. Pokud teplota byla taková a bylo to později, dostáváte 1,5 bodu. Pokud něco, dostáváte půl bodu, jindy dostáváte 3 body. A takhle se vyhodnotí podle různé metodiky ta předpověď a zjistíte, že máte 72 bodů, konkurence má 69 bodů, jiná konkurence má 73 bodů. Pak se podíváte na jinou metodiku, vyhodnotíte a zjistíte, že vy máte 69 bodů, konkurence má 70 bodů a jiná konkurence má 65 bodů. A teď jako nevíte, takže těžko říct. Upřímně, zdá se mi, že vlastně ty předpovědi jsou přiměřeně dobře kvalitní všechny a zas takový rozdíl v tom není. Další možnost je, to jsme dělali s nějakými energetickými firmami, které právě předpovídaly ty solární elektrárny a větrné elektrárny. Ano. Tušíš, kolik v těchto systémech hodnocení získá budu předpovědi zítra, bude stejně jako dneska? To je takzvaná prezidentní předpověď a prý je překvapivě složité ji jako trumfnout. Takže ano, nevím, ale už, jestli si mě přišel přerušit, už mám jenom asi 2 slajdy. Takže je to složité. My třeba s těmi energetickými zákazníky jsme dělali to, že jsme jim dali nějaké demo, spustili jsme jim nějaké předpovědi za minulé 2 měsíce, za minulé 3 měsíce, oni se to vyhodnotili. Někteří zákazníci řekli, to je dobré a teď to od nás berou. Jeden zákazník řekl, to je strašně špatný, radši si to vezmeme jinde. Takže takhle se to také dá dělat. Jo, a to byl vlastně poslední slide, jenom reklama na můj další přednášku zpracování radových signálů na počítači zítra večer. Děkuji. Ano? Já bych měl dotaz, jak si povídal ohledně toho, že modely se v zásadě dneska akorát jako připočítávají ty existující. Jak složitý by byl bootstrap model? Já si myslím, že zase tak složité to nebude, jenom musíš udělat ten nudging, strašně dlouho dělat nudging a furt s tím modelem jezdit dopředu, dozadu, až absorbuje ty data a bude to odpovídat realitě. Jo. OK. Ale proč to dělat, když už jako jsou? Jo? A jenom se pak dělá to, že třeba aktualizuješ fyziku, že někdo vymyslí lepší zákon, jak tu fyziku popisovat, nebo upgradeuješ počítač, tak můžeš mít lepší rozlišení, ale to už je jednoduchý, to jenom vezmeš ty stávající data, nějaké nainterpoluješ a pustíš to. Ty jsi říkal, že Windy je jenom jakoby ukazovátku modelů. Znamená to, že Windy mi ukazuje ty dlouhodobý modely, když si třeba krátkodobou předpověď, což je nowcasting. Nemají nowcasting podle mě. Ukazují právě GFS, ECMWF tak, a takovéhle modely. Znamená, když si tu krátkodobou předpověď třeba na jeden den, pár hodin, tak... Den je ještě dobrý, pár hodin to už spíš nějaké nowcastingové... Třeba aplikace Meteor. No, třeba. Jo, asi. Jo. No. Zároveň index chsutí prádla zní jako něco, co strašně potřebuju. Ano. ČHM to někde zveřejňuje, nebo to My to někde vyplňujeme a nevím, kde se to zveřejňuje. Ono, tam je problém v tom, že my máme jako legacy část firmy, legacy zákazníky. Když jsme byli ta mediální společnost, dělali jsme ty média a podobně. A pak máme tu novou část firmy, kde dělám já. A tam děláme ty radary a ten hardware a nás nezajímá, a my neděláme předpověď, já jako nedělám předpověď počasí. Já dělám ten hardware a teď to vypadá, že před ty mediální služby, to je takové jako hezké tady na našem rybníčku českém si s tím něco jako dělat, ale teď do budoucna se chceme, já tomu říkám, že jsme se stali startupem, byť jsme 30 let stará firma, ale díky tomu hardwareu jsme se stali startupem a teď prodáváme do celého světa, zatím teda jich máme jenom pár, ale prodáváme do celého světa radary a v tom je ten biznis. Takže teď my to spíš jako utlumujeme, takže to bohužel tě nepotěším, no, úplně. Tak jsi ještě hájem teda, nebo... Ne, já jsem z Meteopresu. Jo. Ano? Jenom ještě kam bootstrapu modelů, respektive jak přesné jsou ty modely, když do nich přimícháváme tu informaci, jakože... Respektive, jestli by jako nemohlo třeba dát přesnější výsledky, prostě někdy ten model zhodit a úplně znovu zbootstrapovat. Nevím, asi ne. Tak vždycky potřebuješ, aby to dobře mečovalo ty aktuální data. A pak snad to řešení je jenom jedno, že se ti nestane, že by někde tajně bylo nějaká, zrovna mezi těmi místy, kde to měříš, tak by tajně zrovna byly nějaký úplně jiný fyzikální jevy. Ale odpovídalo to těm místům, kde to měříš a ty hodnoty by byly jako dlouhodobě stejný. Dobře. Jo?
za pozornost.